naše firma nebo já nejsem z těch, kteří by obchodovali se štěpkou, kteří by vyráběli štěpku nebo kteří by vyráběli sadbový materiál. Proto některé mé názory můžou být i odtrženy třeba od té obchodní reality a podobně. Nicméně naše firma není závislá na pěstování, to pěstování dřevin, pěstování biomasy, ani na produkci sadby. Nicméně neříkám, že tu štěpku, kterou vyrobíme při zkušební činnosti, anebo tu sadbu, kterou musíme mít k dispozici, pokud si město rozhodne, že zasází nějaké větší plochy, tak nějakou sadbu prostě produkujeme, ale je to v řádech 10 000 nebo 100 000, není to v řádech milionů kusů řízků. Takže si trochu říci, že v této věci jsme i dost nestranní. Když jsme začínali, tak jsme prostě použili dostupnou techniku, kterou jsme měli. Já jsem viděl tady některé ukázky závartic, vy nebo z toho